Do oktagonu přichází na finálový zápas Jaromír Barrandov a Carlos Terminator. Tak co, bráša, už víš, koho budeš volit? Ještě ne. Asi tam ani nepůjdu, musím koukat na MMA. No právě, aby ti to nechtěli zakázat. Zakázat? Kdo? No, konzervativci. A proč by to dělali? Protože jim hrabe, ne asi. Nikdy nevíš, co jim začne vadit. Viď, babi. Jo, to si nevíš, že v Polsku jim vadili třeba Teletubbies, dokonce křemílek a vochomůrka. Prý to podporuje gay vztahy. Babi, a jak to souvisí s MMA? No, chlapče, já jsem možná stará škola, ale když se dva navolejovaný chlapy v trenýrkách po sobě válej, tak to někomu konzervativnímu může připadat docela gay? To asi jo. Babi, s MMA se ty chlapy nenaolejovávají. Ne? Ale docela škoda. Počkat. Koho mám teda volit, aby to nikoho ani nenapadlo zakázat? No Piráty přece. Jedinou opravdu liberální stranu. Viď, mami. Benji. Jo, já to mám jasný. Já volím Piráty. Zjistila jsem, že všechny ty pomluvy na ně byly jenom ty hoaxy. Jsem na mámu pyšná. Už ví, co jsou ty hoaxy. A taky od té doby, co byla na tom kurzu ověřování informací, už nevěří každý blbost. Je to tak. Měla jsi vidět minulej týden, jak seřvala Hájkovou ze třetího, když jí cpala pro putinovský leták. To byl fight. Takže teď už zbývá jen táta. Ale ne. Zbývají už jenom Piráti. Jedině tak bude po starostech.